Na 300 nadšených fanoušků obsadilo okolí hlohoveckých silnic, na kterých pro tentokrát nekralovali automobily, ale cyklisté. Konal se zde již tradiční závod Trofeo Cinelli, velká cena Hlohovce. Závodníci v kategoriích muži elite, ženy elite, U23 muži, junioři, juniorky, kadeti, kadetky, starší žáci, starší žákyně, mladší žáci a mladší žákyně se utkali v jednom z prvních velkých závodů sezóny. Pro mnohé z nich to byl první počin po zimní obnoce. O tradici závodu nám více prozradil pan Petr Herman. Závod začal už v roce 1976, to jsme ještě nebyli na světě, ale mnoho cyklistů ho pamatuje jako jarní závod, kde se sešla solidní kompletní konkurence a my jsme navázali na tuhle historii nebo tradici v roce 2011 a dnes jsme udělali úžasný 7. ročník nové historie. Jsem z toho absolutně nadšený a myslím, že lidi z Hlohovce odjedou maximálně spokojení. Děkuji sponzorům za to, že nás podporujou a těšíme se na příští rok. Určitě mě šokovalo díky vydařenému počasu, kolik přijelo do Hlohovce lidí. I počet závodníků, co se postavilo na start, byl rekordní a zháněli jsme čísla. A děkuji všem, prostě bylo to úžasný den v Hlohovci. Jednotlivé kategorie startovaly už od 9.30 za mohutného povzbuzování publika, které zaplnilo kopec, na kterém se měřily vrchařské prémie. V 15.45 byl závod ukončen slavnostní dekorací vítězů. Ženy elite Trofeo Cinelli, velká cena Hlohovce 2017, zvítězila. Z týmu Superior MTB Team Barbora Prudková. Druhé místo pro Duklu Praha vybojovala Jarmila Machačová. Třetí místo Nikola Bajgerová, dáce Kooperativa Jablonec. Vyhlášení absolutního vítěze bylo překvapující i pro něj samotného, neboť si krom celkového vítězství ze závodu odvezl i nemalé množství prémií. Josef Černý! Druhé místo Matěj Zahálka, STC Tucho Prostějov. Třetí místo Erik Laton, tým Hurom, Republika Řeč Pospolita Polska. Před odjezdem nám Jan Černý ještě prozradil detaily taktiky a jeho dojmy ze závodu. Tak tady toto ten závod otevírá sezonu pro nás tým, pro náš tým to je jakoby velký závod. Vždycky taková ta jarní klasika, jak jezdí tam profíci, tak tady toto a moc se mi tady líbí. Tu taktiku jsme měli takhle nějak vymyšlenou, že zkusíme sjet tu minutu, jak startovali ty 23, jak jsme je sjeli. A pak tam nás bylo strašně hodně v tom balíku, jak jsme se sjeli všichni dohromady, tak jsem říkal, zkusím za to vzít, uvidíme, jestli odjedeme. Odjeli jsme asi v šesti lidech, dojeli jsme ty juniory a pak už si to hlídalo, ten balík a my, tak jsme měli tak dvě minuty a ke konci to vyšlo a dojeli jsme ve dvou a tady jsme se to rozdali a pak to tady bylo pěkný, no. Trofeo Cinelli Velká cena Hlohovce přilákala stovky spokojených diváků a spokojení byli i závodníci a pořadatelé. Takže se již těšíme na příští ročník.